V Praze, tak mám třeba hele 40 záznamů, teď to dávám dohromady. 45 minut, to je posledně, to je prostě hromná práce. To je, ale když jsem dělal minulý týden, když tam byla i kamerka z druhé strany. Ještě pane, na to sílu. Nejrychlejší video jsem dělal. Od svodu ten byl tak starý, co tam se udělal, je normálně, jako právě. To je takový zub. Vidí vůbec neví, co se děje, já si říkám, vidíme policajtě, ale problém. Závěr myslím, že si koukl, že jsme bylo schválně. Právě! To je šílený, já mám tady to ještě kluku, to je ten. Říkám, že to by jednou. Protože minule jsem jezdil tady s Arkem, ale jako nechci tak. Zalobit už na dálky, je to škoda toho. Nízký nájezd na tom a právě přijel jsem už to kvíma. Ticho, ticho, ticho. Dejve pozor. Takže se tady budu asi dejve, ale už to ne, no, tak. Nějaký průchozí, ale aby měl koniče a parky. Já už jsem chtěl dát, ale když už teď mi něco tam padá, tak asi už to... Už asi, když napravo ještě protáhne. Už jsem dal auto, ale to už udělám na motor na hrku, sníží pružiny, ale to tu jim to podle. Už 40 to nebudu stovat na to. Dá si otičně smačko? To ne. Jenom na levou lehce. Protože... Tak jsem nevím. Ale jo. Já jsem rád, jako mě baví to. Já jsem masu. Pravá už to nedržíme.